Vítejte na YouTube a nebo na podcastových platformách, začíná další Houseboat Talk. Přijímačky jsou pro letošek za námi, ale ve školství je témat víc než dost. Co bude s ukrajinskými studenty a jaký to bude mít dopad na ty naše? Jak to je a jak to bude s násilím na českých školách a obecně, jak bude vypadat vývoj českého školství? Pokud byste chtěli podpořit můj kanál, pomůže mi přihlášení k odběru anebo like, protože nás díky tomu lépe vyhodnotí vyhledávače. Pomůže nám ale také poslat dar na bankovní konto, které se objeví během přehrávání. Hlavní podporou pak pro nás jsou patroni a předplatitelé na www.patreon.com/Petr Horký. Ti pak dostávají exkluzivní obsah. Ale teď už začíná další talk show na Houseboatu. Hostem dnešního Houseboat Talku je ministr školství, mládeže a tělovýchovy pan Petr Gazdík. Petře, já tě zdravím. Ahoj. Ahoj, Peťo. Já musím do začátku krátce vysvětlit souvislosti a kontext tady tohoto setkání. Prosím vás, já nezačínám na svém Houseboatu s politickými diskuzemi. Ani vás nečeká nějaká rozepře a politicko-novinářská bitva o myšlenky, strategie a pohyb. Je to tak, že my se s Petrem známe 8 let, 10 let. Tak nějak. A naše společné téma vždycky spíš byl scouting, cestování, trampování. Dokonce jsme se před lety domlouvali, že bychom spolu vyrazili na nějaký pochod. To si dlužíme po Bílých Karpatech. Ale to se v nejbližší době patrně nepovede. Myslím si, že asi ministerská pozice to jen tak nedovolí. Ano, máš pravdu. Ale nevadí, tohle to platí stále, to můžeme naplánovat naopak, až budeš vydýchávat to tempo, které tě mele v současné době. Vážím si toho, že jsi udělal čas a jsem velice rád, že se můžeme právě teď, v době, kdy se blíží přijímačky na střední školy, maturity, kdy se to jako v tom školství pro spoustu lidí hodně láme, takže se spolu můžeme pobavit. Já se vždycky u těch svých rozhovorů, když přemýšlím, který host patří nebo nepatří do Houseboatu, tak se vždycky zabývám otázkou, nakolik to zasahuje naše běžné životy. A tvoje pozice obzvlášť v těchto dnech dost razantně zasahuje do životů spousty lidí, protože jsi schopen ovlivnit právě maturity, zkoušky, přijímací zkoušky. A tím pádem je několik témat, kterých se určitě chci dotknout. Oslovil jsem i svoje patrony, kteří mi poslali otázky, které ti s dovolením taky dneska položím. A uvidíme, kam nás to dovede. Začal bych tím úplně prvním. Velmi často mi připadá, že ministři školství ve vládách České republiky to dostanou takové jako, a jak tady máš tohle ministerstvo? Nejsou to pedagogové, nejsou to lidi se zkušenostmi z praxe a tak se jim přihraje to ministerstvo školství. To je takový, jako, že to vlastně za stolik nebolí. Jak se rozdělují ty ministerstva? Je i o to ministerstvo školství boj? Je tam bitva? Prosazuje se tam a prokazuje se tam nějak odbornost? No tentokrát byl. No nevím, odbornost se úplně nemusela prokazovat, protože kandidáti z většiny stran vládní koalice tu odbornost měli. Jo, ať to byl třeba Marek Výborný z KDU ČSL jako bývalý ředitel gymnázia, nebo Martin Baxa jako středoškolský profesor. Prostě tu odbornost měli. Takže letos to bylo dobře a myslím, že školství si zaslouží, aby mělo odborníka a mnoho těch profesních organizací je příjemně překvapeno, když zjistí, že tomu rozumím, tak jdou do hloubky. A furt se rozumíte. I v té hloubce si prostě rozumíte a oni zjišťují, že jste si spolu partnery. Ano, to zatím chvala pánu bohu, ano. To je nové, že ministr školství je učitel nebo učil někdy a že tomu rozumí. Na druhou stranu, ministr školství nemusí být učitel, ono je to dobře, ale mým úkolem jako ministra je prosadit politiku ministerstva ve sněmovně. To je ten hlavní úkol, ten politický úkol. A mnozí říkají, že je i dobře, že vlastně jako jeden z otců zakladatelů Starostů a nezávislých mám trochu silnější pozici té vládní koalici, než by měl, jak si řekněme, běžný ministr, což je pro školství dobře, ne pro mě. Je to dobře pro školství, protože to téma si myslím, že si tu pozici politicky jako citlivou, viditelnou zaslouží. Jedna věc je tady ta politická agenda spojená s pozicí ministra školství. A já bych se stejně ještě chviličku podržel u té pedagogické odbornosti. Ty máš vystudovanou pedagogickou fakultu Masarykovy univerzity, je to tak? Ano. Máme stejnou alma mater, já tež. Ano. Jakou máš specializaci? Matematika a zeměpis. Zeměpisář, matikář, jasně. Kdy jsi, prosím tě, naposledy učil? Představuj si, jak se lidi tlučou do čela a říká, ale minister, kdy ten naposledy byl za katedrou? Na základní škole skutečně před 19 lety. Učil jsem 8 let, než mě zvolili starostou.
Na vysoké škole učím dodnes. Učím na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy regionální politiku. Mám 30 politologů a je učím jak takové krásné věci, jako je role starosty na malé obci, vliv rozpočtové určení daní na služby, které obec poskytuje. A když jsem začal učit na Fakultě sociálních věd, tak po první hodině jsem se ptal studentů, jako jestli jako OK, jo? Že jsem na vysoké škole nikdy neučil, že jsem naposledy učil na základní škole, a oni říkali, jo, skvěle, ale neříkejte nám chlapci a děvčata. Prosím tě, ale předtím, než ses dostal do vlády, tak vím, že jsme spolu několikrát hovořili o tom, že chodíš do škol, že sleduješ výuku, posloucháš, co říkají učitelé. Určitě. Jak to bylo? Já jsem byl 4 roky krajským radním pro školství z Zlínského kraje a vlastně to bylo něco, co je příprava na roli ministra školství strašně dobrá, jo? Protože reálně Česká republika má dnes 14 krajských systémů školství a upřímně řečeno, jako krajský radní pro školství z Zlínského kraje jsem školství Zlínského kraje mohl ovlivnit mnohem víc, než ho můžu ovlivnit teď jako ministr školství. Každý kraj u nás má trochu jiný školský systém? Ano, tím, jak ten školský systém je jeden, ale tím, které věci preferuje a jaký reálný vliv má ten kraj nebo krajský úřad na fungování těch škol v tom kraji, tak ano, ty rozdíly tam jsou. Úplně nejvíc je vidět ten rozdíl třeba v Karlovarském a Ústeckém kraji, nebo my tomu odborně říkáme strukturálně postižené kraje. To jsou takové ty dva zcela jako nespojitelné systémy. Jeden, který říká rozdrobit, rozdělit. Vždyť oni všude na místě vědí, jak to mají nejlíp dělat. Nemluvte jim do toho, nechte je. Tedy možná ještě více posílit roli těch krajů a dát jim prostor, ať to dělají po svém. A ta druhá tendence říká naopak. Centrální pravidla, stejná pravidla pro všechny, musí to být řízeno z Prahy. To je ještě jako emočně zabarvený. Kam zařadit pana ministra Gazdíka? Já jsem spíš pro tu první část, ale to musí, nejprve tomu musíte dát systém. To znamená celorepublikový systém, co chceme, kam chceme dojít, jasné vize. A pak ty regiony nechat každého jít svou cestou, jak té vizi dojít. Bohužel české školství v té vizi poněkud zaostalo, protože my jsme si nevšimli jedné věci nebo tím, jak to funguje. No, já se omlouvám. Omlouvám se za přerušení. České školství v té vizi poněkud zaostalo. Pro mě přeloženo do jazyka obyčejného jako otce rodiny, to zní, oni se na to prostě vybodli, nikdo neřešil, kam to směřuje, a tak hold teďka, to je takové trošku rozhárané. To bych řekl, že to neřešil, ale průměrný ministr školství vydržel 21 měsíců od revoluce. Každý něco začal a málo kdo něco dotáhl. Pro mě je to důvod, proč pokračuji ve strategii 2030 svého předchůdce Roberta Plagy, proč se na ní snažím navázat a proč jsem si tam Roberta Plagu nechal jako svého náměstka, protože chci dotáhnout to, co on začal. Kdybych začal podznovu, někde jinak a říkal, a tady by to bylo lepší udělat tak a tady by to, tak zas něco začnu a zas to třeba nedokončím a zase vlastně ta změna nenastane. Školství má tu výhodu i tu nevýhodu zároveň, že všechno dlouho trvá. Když spolu tady vydiskutujeme geniální reformu školství, tak první žáci, který z ní výjdou, tak to bude někdy za 10, za 11 let. Kde my dva budeme za 10, za 11 nikdo let? Ne. Nikdo neví. A proto je strašně dobře. A k tomu ta doba nazrála, trochu tomu pomohl covid, trochu k tomu pomohlo to, že právě už ten dech jako ztrácíme, že české školství už neodpovídá úplně tomu, co 21. století potřebuje. Náš jeden kamarád Bob Kartous tomu říká, že na parním stroji směřujeme do virtuální reality a má pravdu. Je potřeba ty koncepční kroky udělat tak, aby pak ty kraje už mohly jít tou svou cestou. České školství vždycky bývalo velmi dobré. Ztrácíme dech? Zhoršuje se to? V porovnání s Evropou, se světem? České školství má skvělý základ. Ten základ se jmenuje Jan Amos Komenský. Omlouvám se, ale usnu školomecké. Přečti si ho, to je aktuální.
ten chlap měl pravdu. No to jo, a jako je to světová osobnost, proto tomu neřeknu ani popel. Ale jako teďka si říct, jako opíráme se o Jana Amose Komenského, to bych čekal něco jako... Nebo to rozveď, prosím. Ne, jeho myšlenky jsou důležitější než kdy jindy. On přece své knihy a své dílo opíral o nějakou morálku. A jestli nám něco trochu ujíždí, tak je právě morálka. Jan Amos Komenský, vem si, že teď tady máme válku na Ukrajině. Teď tady máme uprchlíky z Ukrajiny, mnozí z nich jsou učitelé. A teď si vem tu paralelu jako s Janem Amosem Komenským. On taky zdrhal před válkou. On taky zdrhal. Měl tu strašnou výhodu, a to je víc než kdy jindy aktuální, že on nezatrpkl. On je po tom všem dvě ženy mu zemřely, kolikrát dílo mu schořelo, kolikrát se musel posunout někam. A přesto pořád vyzýval jako k míru, přesto jeho pedagogické zásady prostě všechno mírně a prostě rozumně a snaha o domluvu. Prostě tam pořád byla. A to je víc než kdy jindy z toho morálního hlediska aktuální. To nestratilo na hodnotě. To, co je jinak, tak je ta virtuální realita. Ty technické věci kolem. A to, co se strašně posunulo a co už neplatí od doby Jana Amose Komenského, je to, že když někdo něco v době Jana Amose Komenského nebo ještě za času našich babiček, když něco vystudoval nebo se něčím vyučil, tak většinou s těmi znalostmi vydržel do důchodu. Měl pocit, že má hotovo. Má hotovo. Dnes už to nefunguje. Dnes prostě to, co se každý naučí, tak s tím do důchodu rozhodně nevystačí. Dokonce jsou obory jako IT, kde něco vystudujete a v tom oboru za 3 roky už jsou věci jiná. Tak ono se i říká, že snad třetina vysokoškoláků, kteří nastoupí do prvního ročníku, budou po skončení školy pracovat v zaměstnáních, které v době jejich nástupu do školy ještě neexistovaly. To je dost pravda a ještě horší je to právě, a proto se vrátím k těm krajským systémům. My připravujeme dnešní děti na svět, o kterém my moc nevíme v současné době. My měníme třeba teď na ministerstvu, pracujeme na změně oborové soustavy. My teď něco jako vymyslíme, jaké obory mohou být nově, no ale ono to za 10 let bude zas úplně jiné. Tak jako musím říct, že věta připravujeme děti pro svět, o kterém vlastně zatím nic nevíme. Na tom není nic překvapivé, bylo to tak vlastně vždycky. Ale když si to člověk uvědomí, tak z toho až mrazí. Já se pokusím teďka setřídit, protože jak jsem tě přerušil, omlouvám se, tak máme otevřených několik témat. Jedna věc je, jestli tady můžu shrnout a jestli to je správně, že podporuješ spíš tu autonomii v těch krajských systémech školských. Určitě. Které by asi ale měly být nějakou nitkou spojené a sjednocené z toho ministerstva. Je to měly tak? By mít společný obecný rámec. Měly by mít jasně nastavené mantinely a jasně nastavené klíčové body. Klíčové body jsou třeba stejný systém zkoušek, nebo ty klíčové body je jeden rámcový vzdělávací program, z kterého oni čerpají. Měli by mít jednu vizi, jedno financování. Další věc, které jsme se dotkli, ta se týkala toho, že český školský systém trošičku ztrácí dech a trošičku se polevilo v té vizi. Pokouším se parafrázovat tvá slova. Co s tím tady? Ztrácí dech v tom, že mu ujíždí ten svět virtuální reality. Takže technologie ve výuce. Technologie jsou jedna věc, ale druhá věc je ten vlastní obsah. My pořád, když se podíváme na to, co učíme, tak jako mnoho těch věcí je podobných, jako jsme se učili my dva. Ten svět už je jiný. Je jiný. Kompetence k dnešnímu světu jsou jiné než kompetence ke světu, když mi bylo 15. Přesně tak. My jsme uměli Archimedův zákon z paměti, těleso ponořené do kapaliny a tak dále. My jsme uměli kytici z paměti, u lavice dítě stálo, spaná hrdla křičelo. Fajn. Dnes, tím jak ten svět funguje, tím víc potřebuješ znát souvislosti a potřebuješ, mnoho věcí si dnes najdeš na Google. A my se dnes pohybujeme ve dvou extrémech. První extrém je ze starého filmu z 30. let, skvělého, Škola základ života, kdy paní profesorka dějepisu říkala mamince, on nevěděl ani, kdy byla bitva u Jerez de la Frontera. Uznajete, že mu nemohou dát dostatečnou. A druhý extrém je, že budem vychovávat, sebevědomé idioty, kteří si myslí, že všechno najdou na Google. To jsou dva extrémy a my mezi nimi musíme najít nějakou rovnováhu. Nepotřebujeme vědět všechno naspaměť, ale taky všechno nenajdem na Google.
potřebujeme znát souvislosti mezi tím. To se krásně spojuje s tím třetím tématem, kterého jsme se dotkli a které bych chtěl, abychom tady teďka uzavřeli. Máme tady Jana Amose Komenského, souhlasím, morálně etický odkaz mohutné síly, a pak tady máme nějakou vizi Petra Gazdíka. Jak to jde spolu? Co s tou školou bude? Dá se pár slovy říct, kam směřuje tvoje koncepce, kterou vím, že jsi vytvářel v předcházejících letech, že to není nic vařené najednou teď po nástupu na úřad? Určitě ne, tak to základní je změnit ten obsah. Jo, protože to je to, co má být produktem, tak záleží, jaké ingredience do toho dáš. A to je ten obsah. To, jakým způsobem, jestli ten Archimédův zákon musím umět z paměti, nebo jestli budu schopen třeba i díky digitálním technologiím chápat, jak Archimédův zákon funguje. To je přece víc. Jestli vlastně věci, které se dnes učí, když se podíváš pořádně do učebnic svých dětí, tak když se tě teď zeptám, vyjmenuj čeledě blanokřídlých, tak asi to nedáš. Nevím. Já bych to taky nedal. A koukám na to mnohdy, si říkám, páni, jako dobrý teda, co se tam všechno, jako ty holky moje nedoví. Ale potřebuje reálně znát jako všechny čeledě blanokřídlí. Není důležité něco víc. Já jsem jako učitel končil, dnes už to nejde, ale já jsem, moje závěrečná písemka z matematiky v 9. třídě byla, že jsem jim rozdal papírové jízdní řády. Uh-huh. Papírové jízdní řády nejsou. A říkal jsem jim, stojíš na nádraží v Uherském Brodě, pátek 3 hodiny odpoledne, dostaň se nejlevněji a nejrychleji do Prahy. Aha. Jo, 7 logických operací potřebuješ, nějaké souvislosti znát. A to je ono. Není lepší jít třeba tímto směrem, jako z hlediska praktického života. Ale to je ten obsah. Ale to celé musí být zabaleno do něčeho, a teď se vracím k tomu Komenskému. Ta digitální doba, to, co nám dává, tak ona taky něco bere. Bere sociální vazby. Žijeme ve virtuálním světě částečně. Izolujeme se, zmenšují se. Máme jinou identitu, tváříme se, že jsme někdo jiný v tom digitálním světě. Izolujeme se, už nejsme tolik spolu. Už jsme spolu víc digitálně. Už si nepíšeme dopisy, už si píšeme zprávy. Jo? To je potřeba něčím nahradit. Něco toho dodat. Tam ten Komenský, ta morálka, ta snaha o komunikaci, o společné dobro, o sociálno, nesmí chybět. A pokud se z toho vynechá, proto říkám, že ten Komenský je možná dnes aktuálnější než kdy jindy, tak ten výsledek těch správných ingrediencí z hlediska obsahu nebude dobrý. Protože bude vytvářet jedince, kteří jsou izolovaní od jiných jedinců. Já myslím, že rozumím. Pro mě ty 2 roky práce na YouTubeovém kanálu, který stavím, dovedly, nebo přinesly několik zjištění, a z nich právě plyne to, že jsem zjistil i podle reakcí lidí, které mi píšou spoustu různých reakcí, že je právě několik kompetencí, které jsou pro život v dnešní době důležité a školy je neposkytují. Tak já se zeptám konkrétně. Chtěl bys, aby se na školách učila mediální gramotnost? Patří to tam, nepatří to tam? Určitě patří dnešní škole, ale nesmíme k tomu zas. My si to projektujeme ve vztahu k minulosti. Prostě za nás na škole, když něco chybělo, no tak se přidal předmět. Byla mediální gramotnost. Ale vem si, jak by ty školy vypadaly dnes. Tak mediální gramotnost určitě se shodneme na tom, že dnešní svět ji fakt potřebuje. Matematická gramotnost. Průser. Podívej se, kolik lidí končí v exekucích. A teď do toho dám právě. A matematika aplikovaná na ekonomiku, na vnímání hodnot, rozeznávání hodnot. Ano. A tím ekonomická gramotnost právě. Ale teď vysvětlím dál, k čemu směřuju. Pak dnešní mládež nebo děti, ve skautu vidím 12-letého kluka, dej mu sekirku. Jo? Hrůza. Jo? Jako manuální zručnost. Jako ano, potřebují to. Další hodina tělocviku, nehýbou se. Potřebují určitě. Informatika v dnešním světě je potřeba. Potřebujeme informatiku. Bavíme se o branné výchově. Co psychologie? Schopnost znát, co se ve mně děje, rozumět dynamice duše. Osobnostní a sociální výchova třeba. Něco takového. A takový předmět určitě se asi nedá založit, nebo bude? Existuje osobnostní a sociální výchova. Mm-hmm. Ano, ve školách. Jo, a mohl bych se, teď jsem jich napočítal 8. A
mohl bych pokračovat. Jo, určitě bychom našli další. Jenomže když bychom všechno přidali jako předmět, no, tak by ty děti chodily do školy 45 až 50 hodin týdně. Takže bude... Oni by neměli žádné dětství ani mládí. Takže bude Gazdíkova reforma, všechno, co se učilo doteď, se škrtne ne, a přijdou úplně jiné předměty. To je druhý extrém. Ve všem životě je důležitá míra, je tady, tady v tomto. To znamená, pojďme změnit ten obsah vzdělávání tak, že na všechno nebudem tvořit každý předmět. Teď se mě třeba ptali, teď je aktuální s válkou na Ukrajině, braná výchova. Já jsem pro, já myslím, že něco jako kurz krizové přípravy by bylo super. Ale to nemusí být každý týden hodina. Pojďme kromě lyžařského kurzu a vodáckého kurzu udělat týden jako krizové přípravy. Pojďme z toho udělat takový trochu skautský tábor pro ty děti. A budou mít i to, co říká ten Komenský, ty vazby, sociální vazby, zážitky. Zážitek, sám to znáš, nemusí být vždycky pozitivní, důležité je silný. A zároveň se skutečně něco dozví o první pomoci, o zvládání různých krizových situací. Třeba tím se to dá vyřešit. Mediální výchova. Jasně, pojďme projektovat, jak se vlastně, jak se spojuje třeba občanská výchova, bo dnes se to jmenuje zásady společenských věd, jo, jak se spojuje dějepis, jak se to spojuje s mediální výchovou. Pojďme si říct, jestli by to nešlo řešit projektovým učením. A nebo tím, že když ty věci spojuješ, tak vlastně zjistíš, že ty jednotlivé předměty už nejsou to, co bývaly. Že třeba do budoucna by bylo lepší mít tady něco jako přírodní vědy. Nebo mít tady něco jako společenské vědy. Takže předměty. I propojování napříč konkrétně obory. Tak, protože oni se ty věci mnohdy učí jako izolovaně. A dokonce vlastně ty školní vzdělávací programy jsou tak. Moje žena je učitelka na nižším stupni a já jako učitel zeměpisu, když jsem zjistil, na co je drtí v páté třídě, co mají znát o jednotlivých krajích České republiky, jak jsem říkal, ty jsi pomáhla na mysli. Tady jako Liberecký kraj, sklářství, rozloha, největší město, jo, památky. Jo, jako, co to po nich chceš, oni se to stejně budou učit jako na druhém stupni a pak na střední škole, ale oni se to učí izolovaně, jim to prostě, se to nespojí jako s dalšíma věcma. A to je potřeba, aby do sebe zapadlo. Já se omlouvám, že jsem se usmál. Já jsem si představil, když ten titulek ministr školství řekl své ženě, že se pomátla na mysli. Dobře vytrženo, by to velmi hezky pracovalo. Ale poslouchal jsem tě dál. A to je samozřejmě obrovské téma na dlouhou debatu, dlouhý rozbor, na hromadu diskuzí. Oni teď budou. No, k tomu my je umožňujeme, aby byly veřejné. Jako my začínáme se změnou obsahu vzdělávání, teď se připomínkovaly obecné rámce a teď nastanou ty jednotlivé předměty. A dokonce Národní pedagogický institut dělá výběrové řízení na ty členy těch komisí těch jednotlivých předmětů. Protože já, když jako matematik se sejdu s dalšími 10 matematiky, no jasně, že se shodneme na tom, že lomené výrazy v 9. třídě, no bez toho nemůžeme přežít. Ano. Když se to dělalo kdysi naposledy, tak výsledkem redukce učiva bylo, že se všichni shodli, že ho musí být víc. no právě. Ale takže tím pádem, je tady tvoje koncepce, kterou jsi vytvořil za uplynulou řadu let, tu si může člověk někde přečíst, nastudovat? Neřekl bych, že je to moje koncepce, ono se na té koncepci většina odborníků shoduje. Pokud se bavíš o mojí koncepci, tak to je, řekněme, stranická koncepce. Tu najdeš na adresu www.moderniškolství.cz, kterou jsme stvořili s Mikulášem Bekem. A to je naše vize, co se má v příštích 5 letech udělat ve školství. Jak se mají změnit maturity, jak se má změnit obsah vzdělávání, jaké nové typy škol mají vzniknout a tak dále. Všechny tam zvu, ať se tam podívají, ať si projdou ty materiály, aby totiž nás neobvinili, že jsme málo konkrétní a povrchní. No jasně, protože tento rozhovor nebude trvat 8 hodin, ale zkrátka 30 minut. Kdybychom chtěli být konkrétní opravdu a jít ve školství do hloubky, tak je to skutečně na 8 hodin a déle. A mimo jiné, to je jeden také z největších problémů školství, protože my o té změně hlavně musíme přesvědčit rodiče. Rodiče musí chápat, že se to takto
musí změnit. Že to takto dál nejde. A to je pak trochu o marketingu a o vysvětlování, o komunikaci. Protože rodiče jsou vázáni do té doby svého dětství, ano. svých hodnot, ano. do toho světa, který představuju i já a který už vlastně neexistuje. Teď už nastupuje jiný svět. Ale máš na něho hezké vzpomínky. A tak jako, chci, a aby projektovat pro svoje děti. Svým dětem. Chtěl by, aby ty tvoje děti zažili stejně hezký svět. A tím jsem ale já vlastně zrádný pro své děti, protože já bych je nutil dodržovat pravidla, která v tomto světě už nemusí být platná. Přesně tak. Jo, rozumím. Takže zvu lidi, ať se jdou podívat k tobě na web. Pochopil jsem to správně, že začínají diskuze s odborníky, s profesionály ze školství, kde tady ten program společně diskutujete, aby když se bude prosazovat, aby seděl na co nejvíce místech. Oni už právě proběhly ty diskuze a to je to, v čem navazuju na svého předchůdce. Ten projekt se jmenuje Strategie 2030, to je strategie školství, na kterém se shodla odborná veřejnost a dokonce i politická veřejnost. Nevídané. Krása. A teď je čas tu strategii, která je poměrně jasná, byť v některých věcech obecná, její aplikovat. Protože různých bílých knih a strategií už jsme měli mnoho. Ale vždycky jsme se všichni shodli, že takto by to hezky mohlo být. A pak se nestalo nic. Přišel nový ministr a začalo to od začátku a znova a z jiného konce. A teď je potřeba tu závěrečnou tabulku té strategie, kde je kdo to a jak to a kdy to. Tak ta tabulka, aby jsme si tam udělali ty fajfky, stalo se. Já si do toho musím trošku rejpnout. Mě to napadlo, už jsi to zmínil, ale prostě se na to musím zeptat. Jestli někde se dá studovat chlapské ego, tak to je politika. Tam jako mnohdy to chlapský ego fakt jako přetlučuje kdeco. A tak já si teď představuji, ministr Plaga odchází, přichází ministr Gazdík a oni oba spolu jako spolupracují. Takže pan Plaga překousl to, že už není ministr, ale zůstává tam. A pan Gazdík jako překousl to, že teda nebude to celý pomim, ale navazuje na dílo toho, kdo tam byl předtím a jako jedete společně? Jedeme společně a je to ještě lepší, když jdem spolu po ministerstvu a někdo zavolá pane ministře, tak co se stane? Otočíte se oba? Otočíme se oba. Jo? A není to takový jako, no dovolte, já se vám otáčet. Ne. A teď jako já musím překousnout, že na Roberta se dívají jako na pana ministra a on je pan ministr emeritní regulárně, on zase musí překousnout, že už je emeritní pan ministr a dáváme to. Dáváte to. Dáváme to oba dva. No jste schopni diskutovat, oponovat si konstruktivně. A zase jsme zpátky u toho. Je to o vztahu. Je to o vztahu o tom, že s tím člověkem máš nějaký lidský vztah. Nešlo by to s každým. Přiznávám, nešlo by to s každým. Jo. S Robertem to jde. Jo. Nebudu se pouštět do toho, s kým by to nešlo, nebo kdyby to bylo špatně. Petře, já ti mnohokrát děkuji za čas a energii, kterou si věnoval tomuto našemu povídání. Já ti něco prozradím. Když se mě mý přátelé ptají a nadávají na politiku a říkají, že všichni politici jsou svině a všechno to jsou jenom zaprodaní gauneři, tak já jim říkám, že to není pravda, že i mezi politiky funguje Gaussova křivka, která tam tu společnost nějak stratifikuje a že i mezi politiky je spousta slušných lidí. A vždycky říkám, některé z nich znám a uvádím tebe jako příklad. Děkuji. Petře, já ti věřím. Já ti moc držím palce, ať se ten systém, který věřím, že máš promyšlený, nachystaný a svědomitě smysluplně připravený pro naši zemi, a se ti ho podaří prosadit, ať té zemi pomůže. A když tě budou potkávat jakékoliv průšvihy, složitosti, svody, co já vím, ať odoláš, ať se ti podaří zůstat koncentrovaný, kam chceš. Já moc děkuju, protože ono je to fakt těžké, protože největší poznatek z toho ministrování, který mám, a možná se mě někdo vysměje, tak i když jsem dělal starostu krajského radního místopředsedu sněmovny, tak ve výsledku ve všech těchto funkcích vždycky rozhoduje to zastupitelstvo, sněmovna, rada. U ministra ne. U ministra fakt, jako ministerstvo je autokratický orgán a ministr fakt jako rozhoduje. A je to strašný nápor. Úplně nejhorší je, když se ministrovi daří. Takže pak začneš mít dojem, že jsi jako opravdu úžasný a každý tvůj nápad je skoro geniální. Takže já zase tobě budu vděčný za nějakou zpětnou vazbu, až to začnu blbnout, tak prosím tě přijď. Tak dobře, no pozor, když budu mít ten pocit, tak se ozvu. Buď zdrav, hodně štěstí. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. A předplatitele na platformě patreon.com/Petr Horký zvu ke sledování exkluzivního obsahu. Zazní odpovědi na vaše otázky, jako je udržitelnost současné reformy i proti opozici, pozice učňovských oborů, sladění přijímaček s probraným učivem.
Pro Patreony také zaznělo vyjádření ministra Gazdíka k nedávné vraždě učitele na učilišti. Díky, mějte se prýma a u příštího videa ahoj.